Městské divadlo v Mostě má za sebou nastudování nové a zároveň jedné z nejnáročnějších inscenací, jakou kdy ve svém repertoáru mělo. Slavný americký muzikál Funny Girl se zaskvěl poprvé na prknech broadwayského divadla Winter Garden v roce 1964. V Americe to byl i na tehdejší dobu velmi obtížný počin a nelehká byla i úloha hlavní představitelky, tehdy 22-leté Barbry Streisandové. Stvárnila skutečně strhující příběh Fanny Briceové, americké herecké hvězdy 20. a 30. let minulého století. Příběh ženy, která je na jednu stranu neobyčejně jaksi urputná, pokud jde o takovou toto umělecké směřování, nekompromisní, ale v tom vyjádření, v těch písničkách nesmírně jako hluboká. A pak s velice, jako řekl bych, zajímavými osobnostními rysy ve smyslu schopnosti vytvořit s někým nějaký vztah nebo ho nevytvořit, kde bohužel prostě to soustředění jako vedáš k nějakému jako neslyšení toho partnera a to jí vlastně zabraňuje v tom, aby i v tomto rysu lidské existence byla šťastná, protože daleko víc poslouchá sebe, než toho, s kým je. Takže ti řeknu, co bys měl udělat. Měl by si směřit. Titul Funny Girl je v dramaturgických plánech vedení Mosteckého divadla delší dobu a už od počátku do nich bylo také zapsáno jméno hlavní představitelky, která jeho představám nejvíce odpovídala. Samozřejmě také pro Funny Girl potřebujeme hlavní představitelku, na kterou jsme čekali, až se vrátí z mateřské dovolené, takže byla to shoda okolností, která uzrála, takže máme šanci letos na konci roku tento titul uvést. Postava Fanny Briceové zaujala i talentovanou herečku, která ji stvárňuje. Nádhera! Pane, nezbývá mi než říct, vy když se rozhodnete někoho vzít, tak to stojí za to. Ona byla herečka, já jsem herečka, tak to je jedna věc. Druhá věc, ona byla máma. Já jsem máma. To je vždycky věc, která prostě člověku nějakým způsobem pomáhá se vcitovat do těch rolí. A pak ten příběh, je to samozřejmě kolem divadla, kolem toho světa, těch scén a světel a jeviště. Takže tím je mi samozřejmě blízká. Je mi blízká tím, že vím, že to byl někdo, kdo existoval. Že to byla herečka, žena, bezesporu určitě zajímavá a skvělá, vtipná, bořila konvence, prostě šla proti proudu a hlavně měla nějaký svůj názor. A zatím si šla. Hlavní role je mimořádně náročná. Karolina Herzinová, jak se říká, téměř nesleze z jeviště, mění převleky, zpívá 11 písní. Když já na ně zaječím. Pro Karolínu je to moderním jazykem řečeno prostě šance, která se neodmítá. Je to opravdu mimořádná příležitost takovýchto rolí, obzvláště jak si v hudebně dramatickém žánru vás v životě moc jako nepotká. Přes náročnost příprav, a to zejména hlavní role, její představitelka vše přijímá se skromnou lehkostí. Mě to strašně rychle uteklo. Já mám pocit, že jsme začali předevčírem, najednou to prostě dostalo takový obrovský obrátky a já ani jako v podstatě mám pocit, že nemám ani čas se ohlížet, protože to nestíhám. Spolupráce s Karolínou je hrozně prima, protože je to tvůrčí člověk, přitom je to člověk velice pokorný, upřímný. A celý ten soubor, přestože prostě na muzikál není specializován, tak se chová tak, že to skoro nepoznáme. Jsou to fajn lidi, kteří mají nápady, chodí připravený na to. Pracuje se tady hezky. Pro Karolínu Herzinovou je Funny Girl velkým úkolem a výzvou. Jejichž naplnění bude obrovským úspěchem. A to platí pro celý soubor a divadlo. Jestli se to povede, mohou diváci posoudit na premiéře, která byla stanovena na pátek 20. prosince a pak na řadě repríz.